Kolik tam je lidí? Peťo, co nám povíš? Tak já nevím, co bych, to nikdo není. To mám říkat, no. Musíš počkat tak hodinu, než přijde jeden člověk. Zdarek si mě, dámy a pánové. Zrovna jsem docvičil a klasika 15 minut kardia, když teďka bych měl tak 5 hodin. Protože jsem fakt jako tomu dal před Vánoce zabrat tomu sladkému, jakože jsem připravil asi ruka boží, viděli jste to? No prostě co mám povídat, ty vole, a takhle asi každý z nás, ne, se trošku přežral. Dámy a pánové, pojďte napsat, ať vás mohu pozdravit, ať vás mohu přečíst a vrhneme se na to. A 15 minut tady popojdu po páse, tak můžeme pokecat, co, jak, proč, kde, řekneme si, co je novýho, co je starýho a tak dále, můžeme někoho pomluvit, přesně tak, prostě klasika, co děláme po každý. Tak jdeme na to, Kubíček 306, zdravím tě, Radeček, nazdar, Peťa Schiller, čau Peťo, Matyáš Zapletal, Bomberek, Milan CZ01, King Terror, Rastoridy, všechny vás zdravím. Jinak, hele, normálně tady ten vedle, co je u mě teďka na páse, tak si představte, že to je můj bratranec. Já jsem vám jednou říkal, nebo jednou víckrát, že vám někdy povím o zážitcích, když jsem byl malej a jezdívali jsme právě tady spolu my dva na dovolený, jakože k moři. Prostě jak kdyby tábor. Hej, a to byly, prostě to byly takový mordy, já vám o tom fakt někdy musím povyprávět. Peťa, já se nepřežrám, mám ještě o půl kila méně než před Vánocemi. Peťo, ale to je super, navíc jsi jeden z těch, co jde do novoročního předsevzetí. Já se teda přiznám, že i když jsem jakž tak žral, tak tréninkem a kardiem jsem to jakž tak udržel a teď mám nějakých 109 kg ráno, 111 večer, takže jako jakž tak dobrý. Ta váha je celkem přijatelná, fakt jsem se bál, že budu přibírat, ono ještě není všem konec, jo? Jako já opravdu regulérní objem jdu od 3. ledna, kdy fakt jakože začnu pořádně všechno držet 100%, teďka si ještě dopřeju. No uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Milan CZ01, dej si kopec 10, OK kámo, měl jsem 9, dám si dát 10. Michal Šmit, já nepřiberu nikdy, ale určitě ano. Martin Teplícek, měl si kapra? Kámo, kapr je hnusná, pahení, zechcená ryba od Meissnera, vole, ti říkám, že kapry nežeru. Měl jsem krávu, myslím. Krávu nebo prase, já už nevím. Rastodidy, za kolko si koupil PlayStation 4? Ty to bude vědět lejnoš úplně přesně, ale koupil jsem si ho v té době vlastně, když to pročko vyšlo, tak já nevím, kolik v té době to byla, ale prostě první den, co to vyšlo, tak jsem ho měl. A nejsem si jistý té ceny, myslím, že kolem 12, 13, tak nějak. Radeček, už se těším na herní streamy. Ano, dámy a pánové, teďka mi poměrně hodně lidí psalo, že nejsou herní streamy a tak dál. Hele, pochopte, jsou Vánoce, Peťulka je po operaci, víte co, jedno s druhým. Ale jak se to zase ustálí a hlavně jak bude po svátcích, tak zase pojedem. Teďka ty herní streamy prostě večer budou trošku méně, ale prostě určitě budou, jo. Ale normálně od ledna prostě zase pojedem bombí a jak jsem říkal, nebo jak jsem včera psal na Facebooku, herní streamy prostě pojedeme zase aspoň 4x, 5x týdně, opravdu ta pravidelnost. Robert Luky, kdy bude první stream Xbox One? Ty kámo, nebo kámo, no kámo Roberte, jde o to, že já absolutně nevím ještě jak s tím Xboxem, já jsem na ním ještě nehrál. Děcka včera zkoušeli poprvé hrát Battle Royale a tady tyhle chujoviny. Jde o to, že nevím, jestli tam vůbec je mikrofon, musím teda koupit mikrofon, musím koupit kameru, nebo nevím, jestli by to šlo bez toho, navíc já vím, že vy nemáte rádi, když streamuji hry bez kamery. Že chcete vidět můj ksicht, jak se u toho tvářím. Já jsem jednu dobu zkoušel streamovat bez kamery, ale většinou jste mi psali, že je to naprd, že tam tu kameru chcete. Takže já k tomu Xboxu ještě budu muset dokoupit prostě kameru. Myslím, že v té kameře by mohl být mikrofon, takže by snad ta kamera stačila a bylo by to stejně jako u PlayStationu. Jo, ale teďka na tom Xboxu jako dneska si budu chtít zahrát. Máme tam Battle Royale a ještě nějaký hry tam budou. Jo, ale teďka fakt nevím, jak to streamovat, jestli by to šlo nebo nešlo, jo. Na herní se těším a i já mám objednané PlayStation 4, správný přístup Rastoridy. Jo, kamera musí být, jak říkám Roberte kámo, já teďka nevím, kolik ta kamera stojí na ten Xbox. Jestli, já nevím, kolem 15 stojí a tak. Já to když tak vezmu z toho Donate Goal, i když já taky teďka nevím, kolik je tam peněz, ale
Hele, jestli budete chtít na druhou stranu, jako tam je pár dobré exkluzivity, tak co si budeme povídat. Jako vařit Battle Royale by byla celkem morda, jo, jako nebo... Hele, co jsem viděl, jo, včera prdel, ne? To zkoušeli děcka, zkoušel to Aleš. Hej, on normálně dostal takový záchvat u toho, že já jsem si myslel, že si dělá jako sarandu. Tak je to malý děcko, no, prostě vyraplil ty vole, ale... No, no. Co ten Xbox vydrží aspoň chvilku. A co tvůj bratranec, věnuje se taky cvičení? Maro, věnuje se cvičení? Tak můžete vidět, tak ne, v životě necvičil. Ne, on jednu dobu bouchal, pak se na to vysral teda. A teď asi teda zase začíná, nebo já nevím, jak to má popravdě. Co, jak to vlastně máš? Cvičit s tebou, musíš je volat. Slyšíte, prej bude cvičit se mnou, musím ho něco, nevím co. Pomilovat. Pomilovat prej, dobře. Radeček, Xbox má v balení i headset, takže přes ten můžeš s náma kecat a pár dílů bez kamery přežiješ. Kámo, headset tam určitě nebyl. Určitě tam nebyl. Aspoň v Xbox One X určitě nebyl. Nebyly tam žádný sluchátka, nic, fakt. Proč jsi vlastně koupil Xbox? Tak ten Xbox není přímo můj, je můj a děcek, prostě nás kluku, samozřejmě i Peťulky. A hele, jako nejenom skrz exkluzivky, ale i skrz to, nebo hlavně ten první důvod, to napadlo Peťulku, aby na tom prostě hráli děcka, protože na tom PlayStationu je to takový složitější, že ten Xbox tam si normálně přepnete účty a můžete pařit, což je jako pohodlnější. A nějaký dárek jsme děcka museli koupit, víte co. Jo, a prostě kluci na to můžou pařit, takže jako proč ne? Přesně jak píše Robert Luky, proč ne? Valdy video, zdravím tě, Luke Hobbs, taky tě zdravím, Luku. Hele, ono jde o to, že třeba pár exkluzivitek na Xbox jako je dobrý, jo? Samozřejmě zůstaneme u PlayStationa, tam není co řešit, jo? Jak píše Michal Schmidt, PlayStation Pro je nej, a s tím souhlasím, ale pár her tam prostě není špatných, jo? A třeba ten Battle Royale na PlayStationa, Bůh ví, jestli bude, nebo on by asi měl být, ale Bůh ví kdy. Ale jako pár exkluzivitek je na Xbox dobrý, jo? A příští rok má být poměrně hodně exkluzivitek na Xbox, takže toho využijem. Tyhle tak to čumím teda, zlatý PS, tam aspoň má malé sluchátka, malá sluchátka jsou. Tam byli, to vím, no, tam byli. Přesně jak říkáš, no. Rastový, zatím mám pouze Battle Royale, ale ještě možná děcka nějaký hry dostanou, uvidíme. Jakože třeba odtet nebo takhle, že jo, na Vánoce. Takže teď vám to nebudu říkat, že děcka na to možná můžou koukat. Ale prostě nějaké exkluzivky tam by mohly být. Microsoft nepodporu, a co Star Wars, půjdeš? Ty mi to uvidím jak s Peťulkou, jo, prostě. Už se pomalu snad začíná lepšit. Takže pokud to půjde, tak bych šel, chtěl bych jít na ten Star Wars, jo, ale uvidíme, no tak při nejhorším si to koupil na Blu-raycku a podívám se na to doma, no. Karol, jsi snědl hodně cukroví. Jako Miro, já si myslím, že už by se to pomalu začalo, dalo počítat do tun, jo. Jako, žeru každý den fakt jakože mordy, mordy. A i když se snažím, říkám si, hele, dám si možná třeba jenom vždycky trošku večer, tak ani hovno, jo, žeru to jak prase prostě celý den. Ale, jak říkám, do 3. ledna si dopřeju, od 3. ledna začíná objem a kompletní 100% příprava na soutěž, jo. Ono jako už teď jsem v té přípravě na soutěž, ale jídelníček zdaleka není 100% trénink, jo. Jídelníček zdaleka ne. Od 3. ledna pojedu už na 100%, prostě jakože už bombí. Takže tak. Jakou máš rychlost? 4,6 a 10 kopec nebo kolik. Tak to bude 140 kg v kvalitě. No tak Big Remy to asi nebude, ale já nebudu chtít jít víc jak do 115. Víc jak 115 kg fakt nechci mít, protože já si myslím, že je to moje taková kdyby tělesná hranice. Možná třeba do 30, třeba bych to posunul možná, ale vím, že teďka tento rok, nebo jako příští rok 2018, prostě když půjdu nad 115, tak už budu vyžraný idiot, kokot. Prostě tlustý prase, jo, rozumím, jestli já to nechci. Je jasný, že objem je o tom, že se zalijete, že prostě jste trošku zprasení, o tom prostě objem je, jo. Ale nechci to jako hnat úplně do nějakého, jakože až velkého extrému, jo. Nazdar Karlo, zrovna jsem přišel na stream. Zdravím tě, Ratiku.cz. Dobré štěpánské odpoledne, jmenovče, taky tě zdravím, Karlos. Já mám 60 kg v kvalitě, je mi dobré, chci aspoň 90. Jseš mladý, ne, ale určitě, ne? Hru Dying Light znám. Já teďka celkově se musím koukat lidi normálně.
jistě víte, že ani včera jsem nestreamoval, tak já teďka vůbec jsem nebyl na YouTube a teď vůbec nevím, co se děje, ty vole, jako ani na YouTube. Celkově, fakt jako teďka s rodinou sledujeme pohádky, prostě jako válíme se doma, jo, prostě jíme sladky, užíváme si tu vánoční pohodu, rozjížděli jsme ten Xbox a takovýhle chujoviny, víte co? A fakt vůbec nemám přehled, co se teďka děje, ty vole, kde, jak, co, na YouTubeku. Vůbec, jo, vůbec nevím, jo. Pepiku, zraň tě, kámo. No mladý, je mi 24, myslím, že nejmladší nebudu. Tak to už bys něco dělat, no, tak když tak mi, kámo, napíš, přijeď a pokecáme a nějaký tu váhu zvýšíme. Budeš hrát Assassin's Creed Origin, určitě, určitě se k tomu vrátíme, nebo vrátíme, určitě to budeme pařit, tu hru zbožňu, strašně mi baví, takže na 100%. A teďka, dámy a panové, jednoduchý, jo, v lednu budeme kupovat Monster Hunt World, no a ještě teda možná půjdeme do těch sluchátek, co říkáte, teda sluchátek, já jsem piča, do té kamery na ten Xbox a nějak prostě uvidíme, jak to půjde a nepůjde, ale jako plány jsou teďka jasný, pokud jde o ty hry, herní věci a tak dál. Jinak začneme zase natáčet tréninkové videa, teďka dva týdny nebyly, ale to zase začneme a uvidíte pěkně od počátku 100% přípravy a 100% objem a všechny tyhle věci a přípravy na soutěž. Se strašně těším prostě, až to zase půjde. Jo. Teďka ty svátky jsou takový volnější ve všech ohledech prostě, jo. Úplně říkám, mám úplně vypnuto. Ale jednou za rok to je potřeba, co si budeme povídat. Nebo ne snad? Kurva. Nemáš absťák, když si nepařil nějaký ten den? Hej, Radečku, je pravda, že PlayStationa jsem nezapl asi 4-5 dnů? Jako zahrál bych si, jo, ale hele, víš co, teďka včera, převčerejší večer byl sám doma v televizi, včera byla dvojka, jo, a jak říkám, koukáme na ty pohádky a prostě užíváme, no. Milan, Karos, mohl bych zapařit Call of Duty Zombie Mod, k tomu se taky určitě vrátíme, to taky budeme určitě pařit, kámo, se nemusí bát, všechno budeme pařit prostě, jo, budeme pařit jak steklí, no stres prostě. To samý ten Xbox, akorát fakt se na něj musím naučit, protože ještě jsem vůbec nehrál, dneska si to poprvé zkusím, škoda, že nebudete u toho, to by byla prdel, ty vole, celkem, Battle Royale. Já už jsem 3 dny nezapl TV, to Peťo u nás jako televize jede pořád, jakože pohádky, víš co. Mirek Drugda, poradíš mi nějaký cviky na břicho? Nežer. Jo, břicho je jenom o jídelníčku. Prostě mít kvalitní stravu. Dědek Juračka, zdravím tě. Lenovoce. Co takhle se sejít s Kamfitem, když je v Česku? Stejnej osobnosti oba dva. Díky moc, že si to myslíš a ty jako víš co, on měl teďka nějakou tu sešlo, že? Prostě něco vím, že viděl jsem nějakou fotku na Facebooku. Hele, jako on určitě nebude mít čas, aby tady za mnou přijel do fitka, jako, což se dá i pochopit, že ano. No jako rád bych se s ním viděl, jako sleduju ho už poměrně hodně dlouho. A jako je dobrý, ale já si myslím, že teďka je to nereálný, že nebude mít čas, jo. Tomáš Virtu, zdravím tě. Ty dnes pumpuješ, já mám regeneraci. A tak jako já regeneruju jako teďka poslední dny pořád, kromě tady hodinky a půl ve fitku, se jenom válím. Milan Hub. Pino ST, zdar Carlos, Xbox dobrý oproti PS4, jak vidím, tak to tady frčí, Xbox, PlayStation. Hele, Mildio, zatím nemůžu říct, na tohle budu moc odpovědět třeba až tak po měsíci, nebo až zapařím pár her, jo. Zatím jsem to opravdu prakticky ani nezapl, jo. Peťa píše, já si doma teď sám, tak mi to nechybí, ale jak tady budu mít dcerku, tak ty by určitě pojede, pohádky a tak dále, noša klasika. Půjdu koukat na Strážce Galaxie 2, na tom se byl v kině, je to pecka. Jedna filozofická, a do prdele. Jaká byla tvoje očekávání, když jsi začal točit? Čekal jsi, že na YouTube bude tolik negativní energie, závisti a pomluv? A zase jsi nějaké ponaučení z toho, co jsi všechno na YouTube zažil? Hele, složitá, těžká otázka, ale nějak rozumně ti odpovím. Já sám jsem udělal na YouTube spoustu hloupostí, opravdu spoustu. A samozřejmě hlavně ta aféra se pstruhem mi v té konečné fázi, nebo ne v konečné fázi, ale jednu dobu hodně škodila, jo. V mnoha ohledech mi to pomohlo skrz odběratele a tak dále, to nemůžu říct ani půl slova, ale v mnoha ohledech mi to prostě i uškodilo. Na druhou stranu bylo to velké poučení a od té doby vím, jak se chovat na YouTube dál a co dělat a co nedělat, jak na co reagovat a nereagovat, i když jistě víte, že i tak se můžou objevit nějací lidé, jakože nemocní jedinci, stalkeři, jistě víte, na jakýho lejnoše
nějakýho lejnoše, jako teďka jako myslím. A bohužel asi to k tomu patří, jo. Na druhou stranu mě trošku sere a mrzí, že je jako úplně miniaturní malinký youtuber, jakože fakt malinký. A zrovna jako mám takovýho psychopata, který mě neuvěřitelně stalkuje a prostě opět zasahuje těžce do osobního života, na který samozřejmě nešlo reagovat jinak než prostě zákonem, což je ale jako logické. Ale prostě ano, i tohle k tomu patří a je pouze má svobodná vůle, že v tom pokračují a teď ti odpovím to nejdůležitější, nebo ta nejdůležitější myšlenka. Negativa tady na YouTube jsou a jich hodně, ale zdaleka ne tolik jako pozitiv. Zpětná vazba od lidí, kteří díky mě začali cvičit, nějak se mi namotivoval, prostě herní večerní live streaming, kdy prostě v klidečku pokecáme, je sranda, bavíme se. To je k nezaplacení a to je to, co mě doopravdy baví. A to, že k tomu je, to, že k tomu jsou nějaká negativa, to prostě bylo je a bude. Ale to, když prostě mám nějaký tréninkový video a pak mi někdo napíše e-mail nebo na Messenger, hele Carlos, tam ten cvik, tam to, hele super, tohle, jo. Mohl bych si s tebou někdy zacvičit, jo, viděl jsem tam tohle, viděl jsem tamto. To mi samozřejmě dělá obrovskou radost. Ano, důležité asi je i proto, že je to ruku v ruce s mým biznisem. Samozřejmě, díky tomu mi chodí víc lidí do fitka, cvičím jedno s druhým, jo, je to prostě i tady jako ruku v ruce s biznisem, neříkám, že ne, ale prostě i mě to ohromně baví. Že jsem dokázal namotivovat desítky a desítky a desítky prostě lidí, bab, chlapů, všech a to je to hlavní, co si z toho člověk jako, nebo co člověk si musí a co se musí soustředit, tak asi, jo. Takže asi tak, no. Co tě nezabije, to tě posílí, přesně jak píše Peťa. Prý nežer. No tak víte, jak jsem to myslel. Teď koukám, že Aleš Lamka má už 100k odběratelů. Ale mu to přeju, on je strašně dobrý a samozřejmě mu neuvěřitelně pomohl Fatty Pillow, víte co. Tam prostě je to ruku v ruce, no. Líbí se ti novej Thor, ty Mirdio, byl jsem na něm v kině a jo, je hodně dobrý. I když jako to znázornění Ragnaroku není úplně pro mě úplně jako... Jako představoval jsem si to jinak, ale film je to perfektní. Eva Granados, ahoj Carlos, jak dopadla soutěž o akci novoroční předsevzetí zdarma, válka je horší, že se za to ani nepodíval, vidíš. Na to musíme nějaký live stream kurňa mrknout, jsem na to úplně zapomněl, vidíš to, úplně jsem na to zapomněl, tyjo. To si musím někam zapsat a pak teda udělat nějaký live stream, kde to proberem, jak budu u počítače, tak se na to mrknu. Takže víte co, asi takhle, jo. A taky tipy na seriály, ty Lukáš, já jsem teďka stejně ještě nestihl nic, já teďka chci jako první se podívat na to Tabu a pak na Westworld, jo, ale fakt na to kurva ještě nemám vůbec čas. Fakt na to nemám ještě vůbec čas. Tak, už to snížím, v pídečku už jenom dojdu. Hej, úplně jsem na to, úplně tyjo, jsem ty seriály teďka zazděl. Jsem říkal, že přes Vánoce na to mrknu. Vůbec nebyl čas, jo. Vůbec nebyl čas. A celkově teďka stejně, dneska, když mám trošku víc času, tak se chci podívat na YouTube Kucenovi. Martin Rota natočil pár videí a konečně, díky bohu, Patrik Kořenář začal točit další videa. Kdo neví, tak Patrik Kořenář, to je vlastně ten, co je s Martinem Rotou. Patří mezi moje nejoblíbenější youtubery a mně se od něho strašně líbila ta série na YouTube Pravda vítězí, to úplně zbožňuju. A on teďka točí nějakou sérii jako podobnou, která je jako trošku méně rozsáhlá, ale strašně dobrá, takže to musím zkouknout. No a pak se podívám na ostatní, že jo, co natočil Flygun, tamto. Lukáš Hodík teďka měl prej cosi, že už nějaký soupeř. Pak mi kdo si psal, jestli jsem viděl nějaký, teďka Nemet natočil video, prej nějaký úplně jakože error těžký, nevím, sensor nebo nevím co. Musím všechno zkontrolovat, já jsem v obraze, ty vole. Univerz, zdravím tě, zdárka, doufám, předčasně přeju všechno nejlepší do nového roku, jelikož tu už asi nebudu. V tom případě i já tobě, kámo, a hele, určitě ještě budou nějaký videa, kde si zrekapitulujeme rok 2017, kde řeknu prostě, co mě nejvíc potěšilo a tady tyhle věci. A prostě co čekám od roku 2018 a tak dál. Já mám práci, u které musím něco sledovat na druhém monitoru, tak si žním všechno. Vás, youtuberu, ale jsem tam taky seriály. Já mám tu nevýhodu, že jsem neviděl skoro všechno a nemám na co, že jsem viděl skoro všechno a nemám na co koukat. Jo, ale Lukáš, tak já si myslím, že teďka těch seriálů, těch nových je jak Sevinia. To nevím, no. Teď má něco o Chemtrails, Petrik Kořenář, no to právě, já to musím zkouknout, já jsem neviděl snad
Já jsem viděl ty první dva akorát od Patrika Kořenáře, on natočil další dva nebo tři, takže to Evíčko musím všechno zkouknout, protože fakt mě to strašně baví. Ten Patrik Kořenář je v tomhle strašně dobrý, strašně dobrý. Fox Castro, zdravím tě. Hra o trůny je teď masakr taky, jsem neviděl tu nejnovější. Jsi to v prdeli. Milan CZ01, zdravím tě. Kiko Games Bazaar, taky tě zdravím. Tak jo, je to za náma. Co dnešní trénink, dobrý? Dneska jsme jeli prsa a tricák, tak jste si všeli. Asi dobrý. Děcka jsou teďka právě doma a zkoušejou ten Xbox, hrajou ten Battle Royale. Tak doufám, že ty vole přijmu dom a nebude rozbitá televize, nebo Xbox, nebo nevím co, prostě uvidíme. Jinak, dva dny zpátky, jak tady byl Ondra, tak jsme jeli na nohy 10x10 dřepy. A ještě teďka jsem z toho polumrtvý, i Peťa šla sama, že jo Peťo? Bylo to těžké, jak jsi měl. Chceš nám něco říct ještě? Nemám co. Tady to si nevšímejte. Ale napodobujeme furt jednoho psa, prostě, který je strašně vtipný, tyjo. Ej, napište si na YouTubeko la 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 dog a puste si to. La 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 dog, tak se to jmenuje, ty vole. Ej, chci mi u toho smích úplně jako nejvíc. Co? To budu mít na volné sestavě příští rok. Jo, přesně tak. Karlo, si kvůli tobě jsem koupil dětem. 18-14, PlayStation 4, sleduju tě věky a vážně se mi líbí, co děláš. Věky. Milane, díky moc. Věky. Díky moc, vážím si toho samozřejmě. A jako hele, jako na rovinu, ten Xbox jako je pro děcka i pro mě, taky si na něm zahraju. Jako víš co, to, že je to pro děcka, tak šmarja, rozumíš, no. Máš GTA 5 online? Mám, no, mám kámo. Mám, ale jak říkám, já jsem teďka nezapl PlayStation, ty vole, celý rok dlouhej. No. Takže tak. No třeba bude barák v plamenech a to snad ne, tak Peťulka je doma, i když Peťulka vaří, ale Peťulka je dobrá kuchařka, takže rozumíme si. Nějaký Karlí to tě glutami nezdraví. To je, že jako kamarád, jsme kamarádi, díky Peťo. Ale jako ještě trošku bychom přidali. Co? Ještě počkej, ještě mám u tebe. Kamarád. Kapelec a pozor, plácek. Tak já to tady dám, ať si to můžete obsát. Jo, a vzít jsme se sami půjčku. Ne, to je na steroidy, rozumíte, jo. A na asteroidy. Jo, to samozřejmě. Lejnoš zítra natočí brutální pravda ve videu, viděli jste to? A zkus to vyvrátit. Brutální pravda, zkus to vyvrátit, kurva. Čau. Novej nejlepší kámoš koukám. Ty peníze, rozumíš? Dar od nezletilého. Přesně tak, to byl donate. Teďka vlastně na tu kameru a na tady tyhle. To nezletilého, kurva. Jo. Čevo. No tak mě posílají donate, přece jenom nezletili, ne? Chceš, moje vízi mám tě na fight. Jo. Brutální bitka. Brutální plitka. Tyjo, náročné, dámy a pánové. Já si furt taky stěžuju, že jo, furt jenom brečím. Všichni to známe, že ano. A ty jsi viděl to Nemetovo nový video? Ne, co jsi dělal? Já nevím, já jsem ho právě neviděl, ale napsali mi včera večer dva borci, že prý úplný censor, vole, nebo já nevím co. Co fajn censor, nebo co? No jakože error, vole. Jakože error. Brutální error. Slyšeli jste to? A to řekl Peťa, to jsem neřekl já. Teď bude rovně. Peťo, ty tomu nerozumíš. To je názor od nesportovce, ty tomu nerozumíš. Jo, já jsem sportovec. Kolik dáváš? Peťo, odpověz, Radkovi. Pojď se mi odpověz. A pozor. Kde to je ta otázka? Je ten první. Já tady nevidím. No musíš takhle. Kolik sérií dáváš na více a všechno ostatní part? To je otázka na tebe. Ne, odpověz ty. Tak já jsem amatér. Kolik sérií dáváš na biceps, 60 partie. Ty vole, to je zasekaný nějaký kurva. Já nevím číst. Kriste, vole. Kolik sérií dáváš na biceps a 60 partie. Dávám 3 sérii na biceps. Kurva. Jo, jedeš to dobře. Sérek, nevím, co? Já dávám třeba tak 3-4 cviky na bicák. Jo, asi 20 korun jedno video by to vyšla. Takže jich musím natočit tak 20 za den a bych... Tak bohatý, jo. Co? Ej. No. Peťo, už si dost pěkný, tak ty vole.
je. Že co? Že jsem prý dost pěkný. Kdo to napsal, vole? Karlitos dá, Natural z Butavinos, Čauko z Krnova. Vidíš, sněhu si. Brutálně jo, volej. Jo, to je ten, co byl v Krnově. Negramota za kamerou, Karlito, ty vole, jsem to úplně zapomněl. Negramota za kamerou, to sedí. Co? Negramota, kdo to napsal? Jo, já jsem Negramota. Kdo to napsal? Kdo to napsal? Petr Schiller. Brutální odhal. Jo, to je Peťa Schiller. Počkejte, ten, co s náma byl v tým. V Brně, ten jak má vlasy na špatné straně hlavy. jste naturálové. Jste naturálové. Ty, já se musím přiznat, že já nejsem, protože já si holím normálně nohy, všechno, prostě nenechám si to naturálně. Já jsem si dal kreatin před tréninkem, takže taky. A Peťa si dal kreatin, on je totiž strašný kreativ, on je strašně kreativní a dal si kreatin a pomáhá mi to, prostě, na kreativitu. Já jsem mu říkal, synček, kreatin je steroid, prostě neber to. Viděl by prsten. Ani nic, vole. Peťo, vole! Jo, tak musíš to mě nazvat. Kurva. Karlo, říkal, že váží 112 a maximálně chceš 115, nebude to moc objem. Ty Pájo, teďka vážím nějakých 109 a prostě chci to u toho držet, víš co? Lukáš Veverka, každej naturál, co pak se lidi dělají v továrně? Přesně tak, jo. Jo, vole. Na Kašiho bublanina, co? Jaká na Kašiho bublanina, kurva? Jaká na Kašiho bublanina, do prdele. Cash, peníze. Možná málo lidí, ne dneska? No, všetci na mě serou. Co jsem chtěl, hele víte co, prostě každej je naturál, prostě tak bych to asi ukončil, dámy a pánové. Tvoje streamy jsou super, dobře se odreagovat a dozvědět se něco nového nikdy. Správně jsi tam dodal to někdy, jo? Ono je to jako málo kdy, ono musíte si... Musíte si uvědomit, že většinou tady z těchto live streamů jako odumírají jako mozkový buňky, jo? Ale občas se člověk něco dozví, vole. Jak budeš mít, Karlo, z těch 115 kg, tak dojedu do Mohel, tak jak jsem vám, kluci, říkal v Krnově. Však můžeme zabouchat úplně v pohodě, jo. Ale Bůh ví, třeba nebudu mít 115, já uvidím, jak ten objem půjde. Třeba budu mít 140, ne? Víte co? Váha. Váha není hlavní, prostě jo, váha jako je 50 kg a váha je číslo, přesně tak, váha je jenom číslo. Když budeš měřit 60 cm. A není to prostě jako, není to nejdůležitější, jo. Jsou tací, kteří prostě v objemu nevypadají nějak extra, třeba ani nějakou hmotu extra jako nenaberou, ale přesto potom jako jim to jde, jo, a příprava na soutěž úplně někde jinde. Rozumíš, to je strašně těžký, jo. Jaromír Havač, zdravím tě na Kašu bublně, já to napsala, jo, fakt je dost pěkný, tak rostomilý. Typ je 12, myslím, že to bude tvůj typ, ta na Kašu bublanina. Fakt? To je holčina, myslím, že je kolem 12-13 let, takže... Tak to je ideální. Takže jestli chcete, tak si tady domluvte rande, jako, jo, a... Jo, přidej si mě, určitě. Přidej si ho do přátel na Facebooku, jmenuje se tam... Já se nemenu. La. Ne, ta Yamamba. Jo, normálně, rande si domů. Mně 17, tak to už může, tak to už může, jo, tak. Peťo, tak domluv si to rande, na Kašiho bublaninu, hele, a tak jak to, tak počkej. Peťo, představ se nějak, řekni o sobě něco. Peťo, řekni o sobě něco. Napíšem si do zpráv. Ne, musíš se, řekni, ahoj, já jsem Peťa. Hej, to je debila. Ahoj, já jsem Peťa a cvičím a chodím posilovat, víte? Nechodím do hospod, nepiju alkohol a cvičím. Piješ? Už nejsme kamarádi. My jsme nikdy nebyli kamarádi. Seznamka na Lysenu, přesně tak. Na Kašiho bublaninu, napiš mu něco o sobě. Ne? Nějaký jako jen rozumný věcí, hele, jako úplně pohodě. Přijdej si mě, pořešíme to. Jo, jako, jo, pořešíte to v soukromí, jo, ne, tady prostě. Tam jako je pár důležitých poznatků, jestli polikáš a takový věci. Prostě to tady nebudu řešit, jestli já polikám třeba. Brutální odhalení. Glutamin poliká. Vole. Chudák, 17letá holka byla zneužitá na livestreamu. Carlos Benda, poloviční pedofil. Hele, dobrý dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešek stačilo. Hele, pojďte tam ještě namrskat lajko, se to vám nic neudělá. Nebo teda možná, jako jestli si u toho zlomíte. Počkáme, až bude. Tak se omlouvám. Ukažte nějaký pózy. Teď ho chceš ukázat nějakou pózu. Tak, to byla krásná póza. A já si myslím, že pro dnešek stačilo. Už máš 20. Jo, ještě 25, ne? 25, počkáme 25. Dobře, 25 lajkosů, pojďte. Odřívně bos. Pojďte, 25 lajkosů tam musí padnout, pojďte. Pojďte, je nás tady 50, 25 lajkosů.
máte 23. No a 26, tak 30 se tam hodí. Tak pojďte ještě 30, pojďte, pojďte. Ten bicák, vole. OK, ať si mě přidá a je super, že políká. Hele, ono jde na kašu úplně novo to, že třeba ta polívka se jinak i blbě, jo? Prostě pokud tu polívku třeba nepolkneš, jo? Ono celkově, jako když jíš, piješ, tak prostě jako políkat musíš, jo? Já nevím, jestli to někdo pochopil nějak jako jinak. Tak jako je to samozřejmě jako jenom o tom, že jste perverzní uchylové, jo, ale my jsme to samozřejmě mysleli takhle. Pervice. A počkej, jak se jako jmenuješ na Facebooku, Bublanina, nebo? Jo, jo, jo. Tak si pak zase napíšem, kdy zaboucháme, OK? Dobrý, čus. Mám na Facebooku napsat Takešiho Bublanina. Na Kašiho Bublanina. Takešiho? To je Takešiho hrad. Takešiho hrad. Ona tam, no. Ona vůbec nevím, kdo to je. Vůbec nevím, kdo to je. Jako možná je to nějaký 40-letý. Mladá Harantová. Mladá Harantová. Počkej, tvoje jméno je Mladá. Co to je za jméno, ty vole? Mladá Harantová. Dáš někdy trénink s Grznárem? Že co? Když si dáš trénink s Grznárem. Nevím už. Kuřmaso? Díky borci za pokec, pěkný den, dusí dělat kuřmaso. No my už taky půjdeme, taky se musím najest jedno s druhým, rozumíte? Jedno musím pařit na Xboxu, musím si to dneska zkusit, rozumíte? To taky není jen tak, vole. A ještě užívat svátku, dámy a pánové, vy ještě užívejte, chillujte. A od ledna se na to zase pořádně vrhneme, jak herní live streamy, tak kecací, příprava na soutěž, i tady s glutamátem, no prostě všechno. Hele, zatím se mějte, užívejte, ne, já jsem Nikol, akorát takový mám nickname, takže je, prostě Mladá Harantová. Jdu na to, teď si tě přidám. Teď si tě přidat, teď si tě přidat. Jdu to najít. Říkáš, tak počkej, tak to se ještě podíváme. To je ona? Jste časem. Ježišmarja, hezky. Ještě Mladá Harantová. Chvíle napětí, ukážte to. Ta první, tady jich je víc. Myslím, že to ona. Počkej, to ti je 17. Myslím, že to ona. Kolik jich tam je? Kolik jich tam je? Počkej. Asi jo. Máš tam nejlepší seriál. To se ještě musí zjistit, ale uvědom si teďka, že si tě přidá milion stalkerů. A no jo, jako, teď to začne. A teď, já si to největší stalker. A to je největší. On je vlastně i lejnoš, to ještě to teď nevíte, že on je ten lejnoš. Kurva, co ti mám zhodil mobil. Hele, dámy a pánové, mějte se, užívejte, chillujte. Hlavně dobrá nálada. Ne sluníčkaření, jo, ne za sluníčkaření, ale dobrá nálada je důležitá. Válka je horší a píte čaj. A válka čau, čau. A válka z moky.